Stříhali do hola malého chlapečka, kadeře padaly k zemi a zmírali. Kadeře padaly jak růže do hrobu, železná židle se otáčela. Šedaví pánové v zrcadlech kolem stěn, jenom se dívali, že už je chlapeček chycen na obel stěn v té bílé zástěře kolem krku. Jeden z nich kulhavý učitel na čelo.